20letý Jan Amos Komenský. Na tomto místě mají v obci památník. Se svým okolím potomci českých bratří nikdy nesplynuli a ani ženy se nedali zlákat pestrým a bohatým projem slováckým a Agitský soubor Sobuláček. V neposlední řadě je to deková hudba Sobuláci, která provází průvod obce. Zmínku stojí, že jednou za dva roky základní škola ve spolupráci s obcí organizuje dětské hudečky. Ze starých lidových tradic a zvyků jsou v Sobulkách pořádány v první polovině listopadu na svátek. Počátkem roku se konají plesy, zejména krojový, je vyhlášený velkou účastí krojovaní. V další části roku pak fašerkové veselí, velikou přehlídka krásy krojů, hudby a jim průvodem. Krojovický den, rovněž na listovenské chatě. Na podzim zase je místě gratuláda. A konce listopadu jako poslední hodinu jsou katolické hody. Před Vánocemi na kulturní kroně je vánoční výstava a koš zrůdů. Bezprostředně před Vánocemi se pak kaple rozšiřuje vánoční strom. Z další akcí jsou jezdecké kulové hry a humentová jízda, která je pořádá jezdecký klub Tereza a strašně záhodný z rokových zbraní areálu mysliveckého spolku. Typově se to nepamíná přibližuje k rodům Hanáckého Slovácka. Jeho obnovení došlo zhruba před 15 lety na základě dochovaných fotografií a starých krojových součástí. Milí přátelé z Nekvalita, vítáme vás na Slováckém roku v Kyjově. Městskou součástí Kyjova jsou Bohuslavice, kterým teď můžete zatleskat, přichází k panu starostovi Františku Luklovi. Bohuslavice si pomohla staletně zachovávat jazyky a tradice, které byly blížší spíše oblasti Hanáckého Slovácka. V roce 2008 byly zde obnoveny po několika desetiletích slavnostní hody. Podle dobových fotografií, zápisů a vzpomínek se podařilo obnovit slavnostní mužský kroj. Tento byl v průběhu svého vývoje ovlivněn různými vlivy, včetně určité podobnosti ke kroji Mioscénu. Za to ženský kroj si zachoval svou podobu a je na první pohled patrné, že se jedná o kroj hanáckého typu. Hlavy pokrývají úlazem tureckého šátu, rukávce jsou jednoduše bíle vyšívané, černá vesta se v přední části šněruje barevnou skuvou. Do místních tradic Bohuslavicích se vrátil prastarý zvyk stínání brána, který není v celé oblasti Slovácka rozšířen. Bohuslavice byly osvětleny už v opravě roku, svědčí v tom nárazově okolí i v obci. Bohuslavicích bylo výborné myšlo pro zakládání osad, vody a ochrany ulici a svahy. Obcí protéká řeka Kyjovka, na pověstí zde dříve na obci stává Hrad, a dokonce i vytvořený most přes Bažino. Dámy a pánové, krojovaná chasa z Bohuslavic. Milí přátelé, tento slavný průvod se pomalu blíží ke konci a nemůže uzavírat samozřejmě nikdo jiný než krojovaní z královského města Kyjova. Město Kyjov se svými 12 000 obyvateli je přirozeným spánovým centrem pro 41 obcí tohoto regionu, kde žije na 55 000 obyvatel. Město žije aktivním společenským, kulturním a sportovním životem. Konají se zde například koncerty vážné hudby, koncerty z Morávie, různá divadelní představení, kyjovské letní slavnosti, oblíbený festival Žalmanův folkový Kyjov, mnoho výstav a své nezastupitelné místo tu má i jazz. Lidé oblékají severokyjovský kroj. Kyjov, to jsou desítky variant a nositelů lidového oděvu. U mužského kroje jsou typické žluté, jirkové koženky,
U ženského mimo jiné archaické vyvazované platitované pěrochy, zdobené bohatou rostlinou výživou. Během celého roku se zde udržují zvyky jako pašaň, velikonoční obrůzka, stavní nakácení máje, latinské hody a podobně. Združení přátel slováckého souboru zaštituje populisty všeho věku v rámci přípravky slováckého souboru, samotného slováckého souboru, mužského a ženského souboru či cymbálové muziky. Od útlého věku však děti navštěvují dvě skupiny fiolánů a více jak 700 dětí rozvíjí svůj talent ve zdejší základní umělecké škole. Máme vzpomenout alespoň některé místní cymbálky, aby to určitě byla muzika Pavla Ružičky, Javor a především cymbálová muzika Jury Petrů z Kyjova. Letos v roce konání Slováckého roku získal Kyjov zlato. Martin Vašulka se stal nejlepším tanečníkem slováckého verbůku. Před dvěma lety to byl Pavel Friedrich z Kyjova. Na druhém místě byl v posledních dvou letech Pavel Pokora. Gratulujeme a prosím velký potlesk. Město Kyjov náleží do vinařské podoblasti slovácké. Podporuje a spolupracuje s místními vinaři. Je garantem jejich akcí, jako je například Josefský Toš, Galerie Rolandských vín, či Jarní zpívání. První písemná zmínka o Kyjově pochází již z roku 1126. Tato oblast byla však osídlena již v pravěku, o čem svědčí mnohé archeologické nálezy. Pro svou polohu a strategické místo bylo vybíráno i v době stěhování národů, když z této doby se zde našlo jedno z největších osídlení kmene Langobardů v Evropě. Obyvatelé Kyjova a jeho okolí jsou známí svou temperamentní osobností, která se nepojmuje pouze na okolí. Krásným příkladem je vlastní vykoupení spodanství v roce 1548 a udělení královských privilegií Ferdinandem I. Mezi významné osobnosti, které podpořily národopisní vývoj v tomto městě, musíme uvést Josefa Klovaní, tehdejšího ředitele gymnázia, myslitele, filozofa a Sokol. A právě obec Sokolská a folklorní se spojili, aby v roce 1921 položili základní kámen tradicím slováckých roků. Milí přátelé z Kyjova, vítejte na náměstí, je vás opravdu mnoho. Jsme rádi, že se můžete prohlédnout milionů různých vašich krojů. Vám ostatní dáváme příležitost fotit, plochat se, zaspívat si. Thank you.
Na po.